Čau, já jsem Jakub Falhauer a asi před rokem jsem si dal od YouTube takovou krátkou pauzu. Možná se ptáte, proč jsem to dělal, když jsem už měl ve všem takový systém. Odpověď je prostá, chtěl jsem se věnovat svým projektům. Založil jsem kapelu Limity, se kterou máme za sebou úspěšnou sezonu, ve které jsme hráli na festivalech, jako jsou například Colors of Ostrava nebo FM City Fest a mnoho dalších. Mimo to se mi povedlo dokončit maturitu a dostat se na jedinou konzervatoř v republice, kde se vyučuje rocková kytara. A to Ježkova konzervatoř v Praze. Jelikož mám tyto projekty už stabilizované, rozhodl jsem se znovu oživit tento kanál, začít natáčet trošku jináč koncept videí. V tomto videu si ukážeme, co můžete na tomhle kanále čekat. Za prvé, tutoriály. Od absolutních základů si vysvětlíme, jak hrát na kytaru jako profík. Začneme od držení, přes první tóny a akordy, stupnice nebo improvizaci. Poté si vysvětlíme, jak se naučit jakýkoliv tvůj oblíbený song. Projdeme postupně všechny základní techniky, až po ty nejpokročilejší, tak, aby to dokázal úplně kdokoliv. Za druhé, vlogy. Vezmeme vás společně s námi na naši tour, kdy budete moct proniknout až do backstage a prožívat s námi tyto úžasné momenty, vidět zákulisí tvorby našich songů nebo i videoklipů. Za třetí, covery. Stejně jako minulý rok, když jsme natáčeli jen covery, s nimi neskončím, akorát jich bude mnohem méně. Ale o to budou propracovanější. Za čtvrté, challenge. Mimo toto všechno se taky budete moct těšit jednou za měsíc na hudební challenge. A o čem vlastně tyto challenge budou? To ještě prozrazovat nebudu, na to si budete muset počkat do dalších videí. To by bylo asi pro dnešek všechno. Probrali jsme vše, co nás v budoucnu na tomto kanále čeká a já se na vás budu těšit v dalších videích. Zatím čau.